vás u 260. vysílání z Radnice. Celou dnešní relací nás bude provázet druhá část školní akademie. Je čas těsně po vánočních svátcích. Nejednomu z nás přibylo na váze nějaké to deko či kilo navíc. Z nich nám nenapadl, ale naštěstí zavrzly rybníky. Přímo na Štědrý den odpoledne jsme se s naší kamerou vybrali podívat na rybník pod Pirák. Lidmi se to tu jen hemžilo. A u lesíčka zamrzlá říčka, budeme hrát hokej. Nabrousím si ubruslý šrouby, do zatáčky budu běhat, OK. Nemáme puk, je nám to fuk, budeme hrát zmrzlou žámbou. Ani hokejky nemáme, na detaily nedbáme. A ven co kápu, přihrej šápu, já jim jí tam pouknu. A nebo radši sám piš na bránu, já se zatím na bublinu kouknu. Tom let rupnul, já tam první hupnul, vracíme se do kabin kraulem. Takže žába puk vyhrála, ve vodě se dostála. Tak můžu říct, že letošní bruslení na rybníce pod Pirák je, myslím, za posledních x let hodně dobrý, protože vlastně nenapadl žádný sníh. A jak sami vidíte za mnou, let je čistý, nádherná plocha, žádný překážky a myslím, že to je úplně to nejlepší. O Vánocích se trošku prohejbat, aby nám zase chutnalo a lépe trávilo. Takže přijďte bruslit, je to tu skvělý. Komora, nizoučké dveře, závora. Zavrzly dveře za panou a závora jí ochranou. Stavení skrmné bez oken, měsíc lišta myšeřovem. Stavení pevné jako klec a v něm na prkně umrla. A tu na dveře vrácí zvenčí její drž. Stále ju mrkče nahoru, odstrč mi tam tu závoru. Ty mrtvý lež a nestávej, pán Bůh ti věčný pokoj dej. Vstávaj, mrtče holahova, podej mi sem tu živou. Marie, matko milosti, z té moci zlé mě vyprosti. A slyš, tu právě na blízce kukrhá kohout ve výzce. A za ním, co ta dědina, všecka kohoutí držina. Tu mrtví je... Po části vystoupení našich deváťáků se budeme věnovat vyhodnocení soutěže na téma Josef Lada. Informace nám podá knihovnice paní Dana Musilová. V minulém vysílání jste mohli slyšet, že soutěže místní knihovny na téma Josef Lada se zúčastnilo 58 dětí. Dnes je sledujete, jak si vybírají svoji odměnu. Pracovali podle internetu a protože jsou to šikovné děti, od těch nejmladších ze třetí třídy až po deváťáky, našli téměř všichni správné odpovědi a všem proto patřila odměna. Chtěla bych vám všem poděkovat, že jste se soutěže zúčastnili. Říkala jsem vám už do rozhlasu, že jste v podstatě všichni to měli správné. Byly tam samozřejmě nějaké výjimky. Já vám klidně ty
papíry, co jste vyplňovali, rozdám, abyste se na to podívali. Chyby byly většinou v tom pátém úkolu, kde jste měli uhádnout správnou knížku, správný název knihy. Tam jste někdy udělali chybu, většinou až ke konci, protože každému bylo jasné, že třeba přírodopis neříkáme, říkáme přírodopis. Každý zná knížku o Mikešovi a ne o Milošovi, víte, a tak podobně. To jste říkali správně nebo napsali správně. Máte vzadu vždycky napsáno, kolik jste měli chyb. Tak třeba Bustová ze 6. třídy udělala pouze jednu jedinou chybu a je nejlepší ze všech. Odměna byla sponzorována firmou Chvalis a vedení knihovny tímto upřímně děkuje sponzorovi i zúčastněným dětem. Při procházkách naším městem jste se mohli podívat na zajímavě umístěný betlém, který je ukrytý v průchodu domu ČP2 na náměstí. Ten je v noci osvětlený a lákal k příjemnému zastavení. Další betlém byl k nahlédnutí v našem mariánském kostelíku. I ten přilákal mnoho obdivovatelů. Děvečko, že jsi tak hodná, dneska to vínečko vyžumknu do dna. Silvestrovská noc. Na náměstí se v určité pospolitosti sešlo mnoho našich občanů, aby společně oslavili příchod roku 2008. Nechyběly přípitky, rachejtle, přání do nového roku a hlavně všude panovala skvělá nálada. O Silvestra jsme vyrazili do ulic a ptali se našich spoluobčanů, co nám přejí do příštího roku. Co jste popřál našemu městu do roku 2008? No všechno nejlepší. Hodně, hodně práce udělat. Zdravíčko a štěstíčko. Hodně zdraví hlavně, samozřejmě. Ale vy si děláte srandu zase takhle, tak to ne. No já jenom zdraví, hlavně zdraví. Děkujem. Pojď, prcko. Já taky zdraví. Také hodně zdraví. Štěstí je zdraví. Děkujem. Zdraví, štěstí, spokojenost. Děkujem. A já už nepotřebuji vůbec nic. A ostatním? Ostatním, ať pro se mají všechny, dobře. Pro všechny. V příštím roce. Já přál do roku 2008. Hodně zdraví. Ať je ten rok lepší. Tak, vám osobně hodně zdraví, spokojenosti a ženicha nějakýho. Toho už mám, děkuju. No ta paní ženicha má, tak... Ty přeju, aby ta dobrá nálada vydržela i celý příští rok. Co byste popřál městu, Hoštka? Ať je tu víc lidí. Ježíš, no hlavně zdraví,
Protože až hlavně štěstí, protože teda, jak se říká, na Titaniku byli všechny zdraví, ale neměli štěstí, bohužel, jak jo, tak ať se máme lepší zkrátka. Co byste popřála Hoštce do nového roku 2008? Ježíš, aby to tady všecko bylo, jak má být, a ještě k tomu, jinak tady jsme všichni spokojeni, já jsem teda strašně spokojená. A na závěr i důkaz toho, že mezi námi žijí vtipálci. Naše město, aby skvétalo. A to by mi tady bylo furt hezky. Poslední dnešní reportáž bude netradiční. Je začátek roku a začíná plesová sezona. My vás zveme na myslivecký ples, který se koná 12. ledna od 20 hodin na naší radnici. Nyní se vrátíme do soboty 21. prosince, kdy v Ústí nad Labem proběhl první maturitní ples této zimy. My z něj trochu načerpáme atmosféru. Se představilo i několik maturantů, kteří jsou členy tanečních týmů. Součástí tohoto plesu bylo i travesty show, proti gustu žádný diskuták. A co říci na závěr, přejeme všem letošním maturantům nejen krásné prožití maturitních plesů, ale hlavně zdárné složení zkoušky dospělosti. Hodně štěstí. Thank you.